Čusy ze Švrika, dneska do Švriku z dalšího stěhování s Maky. Čusík. Asi po půl roce, lidi. To nevadím. Konečně se Makinu na to přemluvil, protože jsme se teďko nedávno na to tak nějak vzpomněli, protože jste nám furt neustále o tom psali, že kdy bude další stěhování, tak jsem začal přemluvat Makinu a no, než Makina svolila, tak to bylo třeba tak měsíc taky. Jo. Dejme tomu. Takže jo, dal mi to docela dost práce. Jsme tady zase po půl roce, doufáme, že jste rádi, určitě hoďte like, jak to znáte, hoďte tam třeba, nevím lidi, 800 lajků pro další díl, jo, aby jsme teda přemluvili Maky. My už dáme rovnou další level, co tady dneska máme? Máme tady nějakou hororovou síň? Nebo prostě nějaký hororový zámek, kde mi to má to? 19 věcí a máme to udělat do 9 minut, no tak to bychom teda reálně mohli snad stihnout, ne? Počkej, asi na to sednu pořád. Maky se na to sedne. Takže asi tak, jak jsem říkal, jestli si fakt další díl lidi. Vyhypujte to pořádně, protože jinak asi Makino ani nepřemluvím. Jo, máme tady ducha. Oh, to není moc dobrý. Jdem se od toho vrhnout. Wow, a počkej, to je nějaký nový duch. Ne, tento jsme už měli. Myslíš? Jo, v tom... V... Aha, už je po mně. To není moc dobrý. Šumary, jak se to otvírá, takhle. Ježíš, ty židle, choděj! Aha. Pojď sem! Aha, takže lidi, máme tady nový problém. Máme tady chodící židle. Máme tady asi vědně spoustu nových problémů, protože... Počkej, a židle odsaď budou chodit, nebo ne? Jo. Dobře. Tak já to vidím asi na to, že sem nejdříve naházíme nějaký ty největší věci. Teď se mi to láglo dokonce. Jo, to byla ta bouřka asi. Je to možný. A potom teda budeme asi pokračovat dál, no, protože jinak to jako asi nevidím. Asi sem pak teda jako naházíme nějaký ty totálně věci, které jako... Jo, vidím tady, že bude potřeba i klavír a to zkusím hodit. Můžeš tam jít? Joha, ano, to jde ještě nahoru. Já už jdu, hele. Jdu ti pomoct. A ten... Jo, ten chodí taky. A mě sežral! On ten klavír právě útočí, co to sakra je? Proč jsme v hororový... Ježišmarja. Kam jsi mě to zase dostal? Já nevím. Já už teďko sám osobně lituju, že jsem do toho Makinu přemluvil. Pojď Maky, vytáhni to. Ani to. Nejde jako táhnout. Počkej, já ti pomůžu z druhé strany. Tak. A jdem. Vyhni se, tak. Dobrý. Dobrý. To vezmem tady, to bylo jednoduchý. Tak. Počkej, já se ti nahnu. Počkej, jeď, Maky, mám pojď. Tlustý zadek, počkej. Nebo vozejk spíš. Dobrý, jdeme. Tak, teď můžem tudy. Jo. Pojď za mnou. Jasný. Židli, ha, tak ji tam přitáhneme a ona už nebude moc drhat. Jo. Jo. Dobrý, ne? Aha, ona ještě nějaká levička venku, jak to koukám. No, je jedna, no. Jinak, koukám, že v kuchyni tam máme jenom jednu poslední věc a to ledničku. Jo, mohli by se tam taky dát. Jo, tohleto. Protože ty židle utekly. Aha. Tak takhle to je. Takže... Maky, můžeš jít i sem, jo? Jo, no já bych ráda, počkej. Prostě, Co se stalo zase? V pohodě! Já jdu z druhé strany. Oh, no to je fakt těžký. Pojď sem, tak? Já nechápu, jako, proč vůbec někdo vymyslel to, aby ty židle vůbec jako skákaly, běhaly, utíkaly. Já se ti vůbec nedivím. Hele, pojď, židle, mám jo, židli. Jo, takhle se skáče. Už vím, jak se skáče. Hele, a já tu židli schválně hodím teda za ten gauč, jo. Jo. Zkusím vzít tu lednici. Snad to bude v pohodě. Dobrý, tak jo, hele, jdem pro lednici. Běžím tam. Dobrý. Pardon. Takový to je možná fajn, že ten duch se nikam jinam nepohybuje, než jenom po té zahradě, nebo jo. Jak bych to měla jako... V podstatě ano, jako je to celkem fajn, ale pojď na stůl. Jo. Vezmeme stůl. Dobrý. Dobre. Venkem. Parádička. Pohoda. Jež Maky. Jo. Už tam zase utíká židle. Já, to nevadí. A zrovna musí být u toho ducha. Tak ty židle, ona uteče zpátky. Ještě tam máme ten gauč u ní. Jo, to uteče, to vezmem pak. Dobře. Musím vzít nějak ten klavír, ten bude tak jo, těžší. Tak jdeme na klavír, pojď. Ne. Ne, ten klavír my vzít nemáme, on nesvítí. Dobře, tak ono to předtím asi svítilo. Musíme se mu jenom vyhnout. Jo. Takže, běžím!
Hele, běžím. Máš vzít, cože my máme brát tyhle hlavy? Okej. Dobrý. Okej, hele, další židle. Vážně, proč máme brát ty helmy? Já jako taky nechápu trošku, jako taky ten co se stěhuje, takový to... To je rodinná památka! Ale jenom ty hlavy, prosím! Jo. Ale já to budu vyhazovat, možná ven, to bude jednodušší. Jo. Takhle. Další hlavu mám. Já, rychle, stranou, na stranu, utíkej! Klidu. Dobrý, házím to ven. Já jdu pro další věci, co tady teda ještě máme. Už to máme teda na silver, dobře. Tak, trošku asi nestíháme, jak to vypadá, ale ne, nevadí. Duchu, nech mě. Já už jsem spadnul, tak nic. Nech mě. Ne, nech mě. Ne! Taky pomoc! My se hrajeme na schovku. No, jistě. Já nevím, prostě na hodinou, ale. Sakra, už nemá. Tak nic. Jdem teda sebrat ten gauč? No, bylo by to fajn. Počkej. Tak a pojď. Víš. Do strany. V pohodě, já se snažím táhnout. Ne, už tě mám taky. Dobře, tak ještě možná, no, já ti jdu pomoct, to bude nejjednodušší. Pojď. Do strany, Maki, musíš. Já jsem šla, ale ty jak jsi držel, tak to nešlo. A bože. Aha, my jsme já ho chytím. To je blbej, blbá ta, dobrý. Teď, no, ježíš. Dobrý, ale už to máme venku, já, ale ani ty kolečka to prostě nezvládají, Vendo. Kolečka to nezvládají, kolečka to nezvládají. Já tak. Si vím, že se ještě neprolomili. Super, hele, já jdu pro tu helmu. Sakra, už to máme na bronz. To nevadí. Hele, pro nás je hlavně důležitý lidi, aby jsme to vůbec dodělali, jo? Jo, přesně. Takhle to bereme, jo, zase. A víc to už dělat nebudem. Tohle je už nad mé síly. Já jsem zrovna dneska Makyně říkal, židle, to. Zůstaň tam. Maky a Neno točíme rovnou i dva díly. Ne! A ona, to si dělají ze mě srandu, takže ne. Takže ale lidi... ještě čtyři věci a to budou ty židle nahoře, typu. Já musím tohle odtáhnout, protože on je hrozně líná svině, mi přijde. Židle. No takže se lidi musíte spokojit za tím s jedním dílem, možná třeba tak za měsíc bude další díl, protože Makinu budu muset. Já bych to neslibovala. Budu muset Makinu potom tam hodně, ale opravdu hodně přemlouvat. Věřte mi. Hele, ještě poslední dvě věci. Jdu pro ten stůl. No, já tam ti Maky pomoct. Ty jdeš pro stůl, já jdu pro židli. Jo. To je možná poslední. No, vždyť jo. Jsou poslední dvě věci. Hele, tak stíháme to úplně na pohodu na ten bronz, takže cajk. Tak, házím to tam a už jenom to a máme to vyřešený. Takže já si jdu skočit do toho. Maky, tahej! Jo, já musím najít volné místo. Máme to. Hecka! Totally awesome, což je fajn. To bylo... Now the space can rest in peace, ano. Velmi náročné. Hororový barák máme za sebou. Je zajímavý, že oba dva jsme byli vevnitř a najednou já jsem venku. A tak to bylo i předtím. Spon se proběhneš. Okej, return to the map. Vrátíme se teda na mapu a uvidíme, jaký barák se nám teda nově odevře. Protože co jsem tak viděl, fakt jako těch baráků je tam strašně jako hodně. Doufám, že to bude něco jednoduchýho a tohle vypadá, že to bude mít jenom jedno patro. Doufej. Což by bylo fajn. Schválně. Roundabout mench. Jedno patro? Má to jedno patro. Jakoby v podstatě ano, je to nějaká prostě luxusní honosná vila. 18 věcí, není to zas tak hrozný. Jdeme se do toho prostě vrhnout. Jdeme na to. No, zase ten duch, já nevím, jo. Co oni mají. Jo, tamhle vidím zavazadla. Vezmeme jo. Asi nejdřív ty těžké věci bych vzala. Asi jo. Teďku tady koukám, že no, že ghoul nějaký, že tady možná postel. Je. Postel. Hele, můžeme být rádi, že aspoň ty další duch. Ježišmarja. Můžeme být sedačka. Rádi aspoň za to, že tady neběhají ty židle a takhle. Jo, no to ještě nevíš. Takže tudy, tak, prolezem ven. Ne, vypadni, běž pryč. Kurňa. Tak pojď Maky, vem to, čapni to. Počkej. Já nechci skákat, ale... Tak. Špatně. Počkej, to jsem trošku na nás zvědavá, jak to prorveme. Tak. Teď běž. Půjdem za ním, běž za ním, no.
Dobrý! Dobrý, nebo co kam jako... nečekala, že to zvládnem tak rychle. Tak do rohu. Počkej, šopni to tam ještě trošku. Přišopni to tam, tak. To prostě ne, asi dobrý, hele, já to ještě přišopnu dozadu trošku. No moc to nepřišopnu, nevadí. Nemám další věci, tak jdem na postel. Počkej chvilku, než přijde ten duch. Ne, tady to musíme házet. No, hlavičky, tak sem, tak a... Počkej, jak se to háže? Teď. Na ducha. Činilo mezi oči. Postel. Jo, musíme vzít váha. Ještě tady máme zase nádobí. Tak to vyhoď. Tak. Pardon, jo, počkej, takhle. To nemůžeš vyhazovat. Já. Dobrý. Vyhodil jsem spadlo to. Spadlo to do měkkého. Ano, na postel. Vyskoč. Ne, on mě chytil. To nevadí. Já chci zjípat to křehké. Jasný, já zatím budu vyhazovat ty zbylé věci, teda zkusím. Dobře, křehké věci tam jsou. Já a on ten duch, mě přišlo, že přesto nemohl. Jo, tak to ti asi jenom fakt přišlo. On přesto přeskočil, no. Tak já jdu za duchem. Ne, lednici nechci. Hele, vidíš, tamhle toho soba, co to je? Vůl, nebo nevím, něco takového. Soba? No, pak se koukni, jakoby za barák. Jo, to jsem tam něco viděl, bizon nějaký no, tam je. No, tak bizon, vidíš, skoro to stejný, co jsem říkala. Ale Maki, možná pojď, jdem tam odtáhnout tu postel. Jo, já se stejně teďka tam spavnu. Dobře. Hele, počkej si, než on zdrhne. Já to přeběhnu. A pojď. Rychle, nech se nás všimne. Ne! Dobrý. Hup. Jdeš pryč. Teď tam otáhnu ten stolek. Pojď. Ne. Ty jsi to on, pustila. Ne, on to pustil, ne. Nemusíš možná už to dám. Jsi zvládl i sám. Tak pardon, jsem chtěl pomoct jenom. Jsem chtěl prostě pomoct od Makandy, jednoduše. Tak jo, co máme tady teda vyřešeno? Máme vyřešený podle mě, hele, mám tady ten gauč. Zase nějakej. Dobře. Já vezmu tady nějaký pésko, nebo co to je? To vypadá spíš možná jako DVDčko, nevím. A my tam máme ještě tu jednu postel. Jo, a i gauč tam je. Je docela dost jako velkých věcí, co si budem. Což se mi teda moc jako nelíbí, ale tak dobře, jdem teda na tu postel, Maki, jo. Tu postel musíme odtáhnout jakože celou, počkej. Až i těma hlavníma dveřmama. Jak to mám protáhnout? No, kousek, jdem sem. Dobře. Tady je to kratší. Pojď, pomalu. Super, už tě tahá. To nevadí, ale máme to z 3/4 venku. Aspoň něco. No chup, no, běž. Já tam čekám, pojď. Pojď, Maki, pojď. Rychle. To nevadí, už je celá venku. To je hlavní. Musíme se spolehnout na Maki, rychlá kola. Pojď. Je tak. Honem, tež mě chytí. Dobrý. A pojď tady do rohu. Tak. Asi dobrý. Jo, lepší už to nebude. Teda ten gauč tam asi budeme muset ten to na to hodíme. Házet, no, teď jsem to... Ježiš, duch, pozor. Přeskoč to, tak. Tak a můžem. Počkej, já jsem nahoře. Musíš to chytnout. Tak. A jdem zase touhle stranou, protože tady jsou velký, tady to projdeme úplně v pohodě. Běž ty. Jdu. Musíš na stranu, Maki. Sakra. Pohodě se, ale jsme tam. Běžím. Jdeme. No, vidíš. Tak, teďko počkej, tak já jdu na stranu. No, ale musíš ke mně, Maki. Počkej, ale ty se musíš jít taky na stranu, ty jdeš jenom rovně. Dobrý. No, vidíš. Tak, parádička. Tak to bych tam nechtěla házet. Nech mě bejt! Tak nic, no. Zase jsi zachránil. Já jdu tady pro... Že zase ty debilní helmy. On furt jde za mnou. Nejde. Dobrý. Tak, tady to máme v těch místnosti kompletně všechno. Tady taky, no. Tady mám teda ještě židli, kterou oni po mně chtějí. A lednici. Ona tam ještě lednice.
Je škoda, že třeba nemůžeš tam prostě naházet úplně kompletně random věci. No. A taky to, je to hotový. Že myslíš jako určitý, jo? No, že prostě bys si tam naházal úplně kompletně všechno, ale aby jich bylo 18, víš. No, jasný. A tady mám krabici, kterou chtěj. Šmádne, tady si to strašně blbě ovládá. Tak, běž. Okej, okay, máme jich 15. Ne, duch! Jedna je, já jdu pro tu jednu a ty běž pro to menší a pak vezmem tu lednici. Já jo, tamhle to vidím, aha, už vidím tu menší. Kurňa, tak vem to. Duch běžím, jde za mnou, běž, dělej, dobrý. Do prčic, ono se nám to tam nevejde. Dobrý, vejde, to tam hodíme. To tam dáme maky, ježišma. Tak. Hop. Je. Yeah. Kam to házíš? Počkej. Maky se neumí trefit. Hop. Nesmíš tak takový dálky, hele. Šup. No hop. Ty to hážeš tam, kde je místo. Já jsem se snažila ušetřit to místo. Pšššš. Nic takového. Bacha, ne. Teďka tam nechoď. Sakra, tak nic. Já jsem mu chtěl zdrhnout. Tak, tudy. Dobře, jdem teda na to, no. Jdem na poslední věc. A vezmem to hlavním vchodem. Jo. Ten je veliký, počkej. Počkej. Teď můžem. Pomalu, pomalu. Takový to, buď ticha, nesmí přesně. O nás vědět. A do rohu. Ještě. Ne, jsme velký. Nemusí za mnou. Ale já jdu tím jako za tebou, ale on se otáčí furt. Udělaná lednice, běž tam. Je. Yeah. Krčneš do vody. Já nevím, mi občas přijde, že oba dva mačkáme špatný tlačítka. Já někdy totiž nechápu, jak oni ty tlačítka fungují. No! Víš, a to jde tak, že vy chcete dopředu, ale musíte vlastně mačkat klávesnici, která jde doprava. A to. No, chápu. Já vždycky většinou mačkám obě dvě za to jedno. Já taky. Je, to máme to, aby šla rovně, ale do strany. No. Jsem se divím, že máme silver, ty krása. Dobrý, ale... Už končíme. Vidíte to? Už končíme. Dva baráky je až moc. Dobře, dobře. Až jsme, moc. Možná jsme dostali nějaký bonus? Spíš ne. Nedostali jsme žádný bonus. Já myslím, že jsme dostali nějaký bonus, něco, a bohužel nic. OK, v tom případě teď to lidi dneska ukončíme, příště tady budeme mít nějakou farmu zase, vypadá to na to, a možná se nám potom tady později nově odemkne nějaká další část. Takže na to jsem osobně zvědavej, nevím, uvidíme. A asi tak, jo, uvidíme se asi příště, tak zatím se mějte a když tak někdy. Čus. Čus.